Krásny dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás u 8. epizody pořadu Knihovna o světě. Já jsem Hermína Tenka. A já jsem Ula Kankán. To už je jasný, ty. Dnes jsme se rozhodli, že tento díl bude speciální. Ale taky řekni, v čem jakoby? No, přece v tom, že se my dva nebudeme hádat. To je super. Víš? Jo. Tak, a co nás v následujících 25 minutách čeká? Proč 25? Jsi tak formální. Ty jsi chtěl pochlubit, ne? Jak jsem to vypočítal. Máš to ve scénáři? Ne. Tak co blbneš? Hermino. Co zas? Nebudeme se hádat. Já se hádám? Nehádám se, tak se sklidni. No, vy ženský, vás, aby člověk pochopil, tak by potřeboval tucet encyklopedii. No, pejte se na ukázku, co vás dneska čeká. Třetí a poslední část kutnohorských památek. Rozhovor Šárky Šarotice Sládkové se známým žokejem. Další zákulisní perličky. A fejková hitparáda. Jesus.
všechno vyjde nám. Nám to vyjde, máme zájem, nejsme zlí, jsme děti ráje, dětem ráje. Těm to vyjde jako vám, tak nám. A s láskou kráčíme jak blázni létem, den je bez problémů, náš je čas. Stát se nám nechce stát a stárnou být se, co říct, když se ptáte nás. Nám to vyjde, co chcem, máme světem zádek, počítáme. Děti ráje, dětem ráje, těm to vyjde jako vám, tak nám. Kdyby stáří dodávalo moudrosti, byl by dlouhý pařez, dubový pařez, největším mudrcem. To je pravda. To má něco do sebe. Karel Havlíček Borovský právě v tomhle městě vydával svůj časopis Slovan. Svý noviny. Jo, a pozor. Oni ho vyhodili. Oni ho vyhnali normálně. Oni ho odsaď vyhnali. Takovej mudrc. To se přehnal, co? Čau. Toto je památné muzeum, zvané také Tylův dům, kde se narodil Josef Kajetán Tyl. Další známá litohorská osobnost. Autor textu České národní hymny se nechal zabudovat i divadlo. Tylovo divadlo. A příště? Příště se podíváme do Kolejna. Pardon. Do Kolína. Představte si, že minule to bylo celý nahraný. Alež se vůbec totiž nechoval jako hvězda. A Kája? Ta ve skutečnosti není tak úžasná. Právě naopak. Je to teror. Aleš je věčně nervózní a Kája je děsně poblázněná. Takže Aleš je vůbec neuklidňuje. Jo, a když už jsem na kameře, tak bych chtěla pozdravit maminka, tatínku, dědečka, babičku,
svýho psa, králíka, kočku, jezevčíka. Proč se smradíš? Na tom záběru to stejně nebude cítit. Ježišmarja, nechce mě bejt, nechce mě bejt, nechce mě bejt. Co dělám? Teď jsou na řadě mé chyby na sobě. Teď jsou na řadě mé chyby. Režie! Potřebuji video záznam, já nevím, jak mám mluvit jako Mareček, mě se to plete s Ulou do prdele. Stopni to, ne! To zas bude den, ty vole. Tohle Hermínka, bozeli. Ryžo, jsme s tím zase toho Ulové scénáři. Prosím. Kájo, klid, uklidni se. Proč? Já si učím. Bozeli, bozeli. Můžete mi sakra říct, co je tohle? To by zase měl někdo krám a zapomněl to uklidit, nebo co, že se to tady válí? To je rekvizita. Tak to moc neobsazujte, je to fakt nechutný. Fuj. Někde je to tam fakt hustý. A jsou tam i... Tak a teď zhodnotíme chyby ve filmu Pan a paní Smithovi. To trapný. Jak jako trapný? Se na to taky můžu pěkně vysrat tady, kurva! Kdo psal ten zhovadivý scénář? Ty, vole. Vole? Vole? Co pak jsem kastrát? Dřív byl vůl vykastrovaný bej. Dneska je to titul kamaráda. Psychicky labilní. To je moc tohle. No, a naše Amálka, to je taky pěkně nasrat. A Karolínka, ta přemýšlí, co bude dělat, až bude mrtvá. Ty, jsi takovej kokot, že kdyby byla soutěž o největšího kokota, tak to nemůžeš vyhrát, protože jsi takový kokot, že bys skončil druhej! Ale pač, budu tě v noci chodit straš. A mnohotá! To je komunita. No právě, nikdo nic nedělá. Jak jako? No jak jako? Já se tady snažím, jsem nervní. Karolina si tady hopsá, jako by byly letní Vánoce, ty vole. A mála umí hovno, stejně jako Ryža, tady jenom na ozdobu. Ty Ryžo, jen se vás silně na háku. Tak co myslíte, je to doopravdy tak? Tipujte a pište dolů do komentářů. Jak to na našem natáčení skutečně vypadá? Je pravdivá varianta A? Aleš se chová jako hvězdák a je úplně úžasná. Nebo varianta B? Aleš se chová jako nervní kok a Kája se chová jako blázně. Nebo je ještě varianta C? Táta, bídná máma,
To už noc dětí je volají pláčem. Pěníčkem skáčí novým lesem přídem rádem. To je záhada. Tohle bude ještě hodně zajímavý. No, když jsme u těch záhad, tak Mareček mi Péro si pro nás na příště, jo, připravil zajímavý záhadný chyby. Zajímavým záhadným tomu, no a dneska je krásně. A to znamená, že my se budeme upalovat, ne? Ty už upoutáváš na příště, když ještě nekončíme. A jo. No, ještě je tu vlastně Šaratice, která si připravila úžasný rozhovor se známým hokejem. Žokejem. Dis žokejem. Neblbni. Dobrý den, vážení diváci. Jak je o mě známo, já jako reportérka v Éteru dělám rozhovory. Dobrý rozhovory. Dnes jsem se vydala do Pardubic, kde se již brzy bude odehrávat závod koní. Velká Pardubická. A se mnou se teď trénuje nejznámější švýcarský žokej Giuseppe Plagna. Brej! Tak dobrý den, páňo, jak vám řekne koně? Tak já s tím letím, WTF, jako... To je přece Rasta pozdrav, ne? Rasta? Myslíte jako Jamajku? Ne, já... Jo, jo, rajťácky! Ale to je jinak, to je přece to, jak vám to, dupou, koně. Ach, moje chyba. Ano. Prosím. No takovou jinýho, že jo? Jo, jasně. Pane Pláňa, jak to, že umíte tak dobře česky? O, tak to je jednoduchý, že jo? Já jsem jezdím každý rok tu, na velkou. Jako Pardubickou. Jo. No. A vlastně oni mě dost jako ochcávají, jo. Třeba to, že jo, protože většina těch žokejů na tý Pardubický jsou to, že jo, Češi. A oni mě ty komentátoři třeba úplně jako na mě kašlou, protože si řeknou, nějaký Švýcar ten česky neumí, ne. No a proto já jsem se radši jako česky naučil, ne, protože já tam vždycky slyším Áňa! Já si říkám, to jsem já, ne, Pláňa prostě. No a pak zjistím, že mysleli nějakého českého blbce. Myslíte Váňu? Démon, ho zmlátím. Nemáte na něj na hru kontakt? A stačilo by po natáčení? OK. Tak jo. Giuseppe! Pardon. Giuseppe, jak vy se vlastně připravujete na sezónu? Mám to ukážu. Tak takhle. Takhle nějak se... Nepřipravuju. Jdu jenom na nečisto. Hele. Půjdeme na koně. Esmeraldo. Esmí. Zdár. Neboj se. A pojďte mi pomoct. Sakra. Tak. Esmíku. No. Dobrý. Pohodě. Dobrý. Obraťte mě. Ale jak?
koně, mě obraťte! Obraťte mě! Hodná jsi, hodná! Tak, jem! Bez držení, ne? Giuseppe Sláňa! Tak, prý! Děláš prdel, ne? Jak prdel? Vždyť jedu velkou Pardubickou, ne? Jo, jasně! Tak, ještě jednou, v pohodě, SMK šikovná, Esmeralda, můj závodní kůň. Ale, pojedeme, jo. Výborně, dokonalý start, dobrý nástup. Tak, jedem, jedem. V pohodě. Tak. Došlo palivo! Tak nevadí, nevadí. Taky vidět, že máte... Dost zkušeností. No, spíš velký smysl pro humor. Tak vážení diváci, pro dnešek je to všechno a my se s vámi loučíme. A teď toho Váňu. Jaj! Jsme si s váma nestihli ani to, jakoby, rozloučit. Ani no. Ukonči si to sám, já relaxuju. Cože? Jakoby, mějte se krásně.